Já vás všechny vítám a zdravím u dnešního Jak to dopadlo. Tak přiznám se, že už bych byl úplně nejraději, kdyby to dopadlo všechno tak, jak to dopadnout má, kdyby jsme už zase mohli všichni ven, svítilo sluníčko, kvetly kytičky. Ovšem na jaru se ještě počkáme, takže teď budeme vyčkávat v takovém tom stavu, kdy budeme zalezlí doma, budeme popíjet čaj a budeme si užívat televizních obrazovek. A pokud to tak děláte, tak se díváte na dnešní příběh a musím říct, že i když ho napsal Radoslav, tak se týká hlavně Beáty. Tak s námi vydržte až do konce. Tak budeme mluvit o lásce. Budeme mluvit o lásce? Dá se po 11 letech mluvit o lásce? Já si myslím, že se dá mluvit o lásce. Tak mělo by se dát mluvit o lásce, protože je fakt, že když vztah trvá dlouho, tak pak už to přejde určitě, teď tím myslím, to prvotní nadšení, ale to tak bývá vždycky a pak už se ten vztah vlastně jenom prohlubuje, utužuje. Mě by jenom zajímaly spíš ty začátky před 11 lety, protože 11 let jste s Beátou, 9 let spolu vlastně žijete. 9 let spolu žijeme. To už je fakt dlouhá doba. Je. Mluvili jste s Beátou někdy na začátku o svatbě třeba? Plánovali jste svatbu vůbec, nebo to byl takový volný vztah? Jako ze začátku to byl volný vztah, ale potom, když už se začal víc prohlubovat, tak už jsme tak pomalu začali plánovat. Tak, jako plánovat svatbu. Jak se to stane, že vlastně 11 let uteče jako voda a svatba nějak neproběhla? Tak to nevím, no. Tak... Někde je chyba. No, nemusí být chyba, ale prostě... Nějak... Jakože vám to vyhovovalo, tak jak to no, bylo? Nedá se říct, že vyhovovalo, ale potom, co tam naběhly potom nějaký ty problémy, tak... Já vím, ale ty problémy zase nejsou tak dlouhodobé. No, nejsou tak dlouhodobé. Abyste ale... je sváděl na těch 11 let. Jako, no, já, to jako já to nesvádím na těch protože já to beru jinak. Dva roky, kdy spolu lidi tak nějak jako chodí, potom se rozhodnou, že se dají dokupy a budou mít společné bydlení, začnou spolu žít. Čekal bych, že další dva roky a bude třeba svatba, ale ono prostě uplynulo fakt 11. 11 let. No nic, ale pojďme k tomu, že vy jste vlastně Beátu požádal o ruku, ale úplně v jiné souvislosti. A teď už se dostáváme k tomu, co je. Pojďme k tomu dni, večeru. Já vůbec nevím, jak to celý probíhalo, ale vím, že jste přišel normálně z práce domů. Normálně jsem přišel z práce domů a Beátka byla prostě taková, já nevím, jako unavená, přešla, taková smutná. Tak jsem se ptal, co se stalo, no a vlastně Beátka mi řekla, že má onkologický nález. No. Že má rakovinu. Že má rakovinu. Víte, je to věc, kterou nikdo z nás nikdy nechce od toho druhého, kterého miluje, slyšet. Na druhé straně, vy jste se to snažil vyvážit právě tím, o čem mluvíme celou tu dobu na začátku. Vy jste i v ten okamžik požádal o ruku. Protože o Beátku prostě nechci přijít, že jo. Mám ji rád. A, prostě... a měl to být takový jako důkaz, že vám skáču do řeči, měl to být důkaz toho, že s ní budete v tom dobrém i v tom zlém? Prostě ano. Jako, že vlastně toto není, ta nemoc není překážka? To je hrozně hezký, to vám teda jako tleskám. A hlavně, aby i Beátka viděla, že prostě, i když bude nemocná, nebo to, že prostě má někoho, nebo bude mít někoho, o koho si může opřít, kdo jí i s tím pomůže. Jasně, jasně. Nebo prostě se jí bude snažit pomoct. Nebude v tom sama. Nebude v tom sama. Přesto všechno vím, že Beáta, když šla na operaci, tak vám zakázala přístup do nemocnice. No, to mě trošku překvapilo právě. Nevím, jako třeba... Nechtěla asi, abych ji viděl, já nevím, první nebo druhý den po tom zákroku, že jo. Myslíte si opravdu, Rado, a teď se ptám naprosto zodpovědně, že se dokážete vžít do pocitu své partnerky a že ji chápete? Tak já si myslím, že to dokážu se vžít. Takže to, co ona vám vysvětluje, jakože to... Prostě nemůžete pochopit ten její současný život. Jako ty, v tom máte pravdu, protože vlastně na internetu si našla nějakou partu tak jakoby těch onkologicky nemocných, ale nelíbí se mi ten přístup, že prostě, protože na Beátce mi záleží a rozumím. Doktor právě řekl, že aby se zbavila úplně té rakoviny, tak
prostě musí nastoupit chemoterapii, což Beátka nechce. Jasně. A to mě právě štve, no a jak říkám, abych to dopověděl s tím, co toto, tak právě co navštěvuje tu komunitu, nebo co to je na tom internetu, tak jsou vlastně podobně smýšlející lidi, kteří odmítají chemoterapie a takhle, tak jako... Vy jste to popisoval, že si pořád vaří nějaký odvary ze smradlavých. Vy jste to napsal, tak ze smradlavých bylin. Oni některé byliny taky voní, ale... Některý jo, to já neříkám, že všechny smrdí, že? Ale máte pravdu v tom, že některý to je jako u čeredejnice v doupěti. Jasně. Znamená to tak, že tedy mezi vámi dvěmi je vlastně jako rozkol v tom, že vy byste chtěl, aby využívala vlastně to, co nabízí medicína a lékaři. Jo. A ona, byť chodí k lékařům, tak ale vlastně nechce vám říct, co lékaři chtějí. No. A upíná se spíš tady k té kvazi jako partě lidí. Jakoby alternativní medicíně, nebo jak by se to dalo označit, ale myslím si, že jako je to moje domněnka, že jako rakovinu vyléčit alternativou moc si myslím asi nepůjde. Já tady v těch věcech nerad říkám úplně svoje názory, protože moje zkušenost bohužel funguje na oba směry. Myslím si, že všechno se vším souvisí. A jestliže někdo zvolí alternativní léčbu, tak měl by ale poslouchat taky lékaře a měl by využívat i té medicíny. Nebo aspoň to zkusit, že? Protože u někoho třeba chemoterapie nesedne vůbec. Že? Jasně. Já si prostě myslím, že člověk k té alternativní medicíně by měl vlastně nějakým způsobem přistupovat ve chvíli, kdy hledá jakoukoliv pomoc. Už potom tu další, když ta klasická medicína vlastně nějakým způsobem neupravuje to zdraví, tak jak by si člověk představil. No, to bychom si o tom mohli povídat strašně dlouho a je to velice citlivé téma, protože jednou mi moje paní doktorka řekla velice zajímavou větu, že vlastně každá diagnóza u každého člověka funguje úplně jinak. To znamená, opravdu i rýma, a to víme všichni, u každého funguje úplně jinak. Někdo ji přejde, někdo prostě musí ulehnout do postele, někdo ji má dlouho, někdo krátce a tak dále. Beáta je v mých očích na jedné straně strašně statečná, pozitivní žena, na druhé straně její věta, a já ji mám pořád v hlavě, protože jsem ji slyšel na vlastní uši v telefonu, já na chemoterapii nepůjdu, protože bych přišla o vlasy. Mně připadne jako zvláštní, když člověk, který je nemocný, přemýšlí o vlasech. Já chápu, že to je pro ženu, pro mě vůbec, že to je jedno, ale pro ženu je to důležitá součást, samozřejmě jejího zevnějšku, a ženy jsou pyšné na svoje vlasy a já nevím, co všechno. Někteří muži teda taky. Ale prostě je to pro mě druhotná záležitost. A vám se nepodařilo ji vlastně přesvědčit, že vlasy dorostou a existují paruky a spousta jiných věcí. A hlavně ne všechny chemoterapie, že způsobí to, že tomu dotyčnému vlasy vypadají. No. Ano. To nikdo předem neví. A právě Beátka mi vůbec ani neřekla, jako, co jí řekl doktor. Přesně to jenom... A to je to, co vás trápí, že vám vlastně... Že mi neřekla všechno. Jenom řekla, že prostě, že jí byla doporučena chemoterapie, na kterou chodit nebude. Nebo nechce takhle. Jasně. Dál už nevím vlastně nic. Jinými slovy, ona s váma nechce o své nemoci mluvit, protože o té nemoci mluví raději s lidmi, kteří ji prodělali nebo prodělávají. A... Nebo jestli ji vůbec taky mají. Že? Tak, anebo jestli ji mají. A je to prostě ale tak, že vlastně ona si myslí, že vy nemůžete s ničím pomoci, protože, a teď promiňte, že to řeknu, protože vy osobně žádnou rakovinu nemáte. Bohužel takhle k tomu přistupuje. No. Na jedné straně bohužel, na druhé straně pro vás bohu dík, že nic takového nemáte. No, je to v tomto ohledu samozřejmě zvláštní, to je pravda. Teď půjdu ale k těm hezkým věcem, to je strach. Jako ono to zní teďka zvláštně, když říkám k hezkým věcem a řeknu zatím strach, ale... Vím, jak to myslíte. To požádání o ruku setkalo se s nějakou odezvou? No, vím, že když jsem jí ten den nebo večer, prostě ten den, jsem jí požádal o ruku, tak
akorát vím, že Beátka brečela, tak jsem to potom nějak nechtěl jako hrotit, protože jsem nevěděl, jako jestli jí dojelo to, že si ji chci vzít, nebo jestli zrovna... Je to líto. Je to líto, že prostě má tady tuhletu nemoc a že si ji chci vzít, nebo jestli prostě i třeba jestli nepřišlo líto, že bych se... Že bychom se vzali a potom bych se třeba o ní musel starat, nebo tohle to. A nebo že by to dopadlo špatně. A nebo že by to dopadlo špatně. Víte, ono je přesně to, že člověk někdy něco řekne pod vlivem emocí a vlastně udělá hrozně hezký gesto. Mm. Ale já vám musím říct sám za sebe, když jsem o tom přemýšlel, že vlastně nevím, jestli jste udělal dobře, protože člověk si uvědomí, vy jste ji požádal o ruku zrovna ve chvíli, kdy ona sama přemýšlí o tom, jak dlouho bude žít, jestli se to všechno podaří. A... No já jsem to chtěl právě udělat i z toho důvodu, aby... Já vím, ale já teď jako... beru, já chápu vás, ale teď pochopte trošku jí, že vlastně 11 let jste spolu a vy požádáte vlastně o ruku ve chvíli, kdy ona neví, jestli to bude pokračovat 12 let, 13 let, 20 let, 30 let. Samozřejmě, no, jasně, všichni věříme, no, že to bude dobrý, jako že to dopadne dobře. Vy jste optimista, vy jste říkal, že to musí dopadnout dobře. Mm-hmm. Beata sem přišla, takže je dobře, že ji tady budete mít. Mm-hmm. Já jsem se bál, že se bude tak nějak zdráhat přijít vzhledem k tomu, že ne vždycky je asi dobře. Není. Mě to třeba překvapilo, že přišla, musím říct. Já jsem počítal spíš s opakem, že se omluví a že vás tady v tom nechá vykoupat. No, snažili jsme se tak nějak zmapovat některé věci okolo. Mám, a to vám říkám upřímně na rovinu, mám jeden e-mail tady od jedné její kamarádky, který je pro mě... řekněme třeba zvláštní a uvidíme. Měla by to být nejlepší kamarádka vlastně vaší partnerky a uvidíme, jak to bude všechno fungovat, jak to do sebe bude zapadat. A než byla tu pozvu, tak znovu jedna otázka. Jste zamilovaný pořád? Pořád ji milujete? Pořád ji miluji. Pořád si ji chcete vzít? Dobře. Tak si ji pozveme. Báto, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, miláčku. Ahoj. Jak ti je? Dobře. Je to. Jste říkala, že budete ráda, když vás moje kolegyně nalíčí. Sluší vám to. Děkuji. Jste nalíčená. Nejste taková bledulka. Proč jste si chtěla najednou rozmyslet sem jít? Protože vy jste souhlasila s tím, že přijdete, přijela jste, všechno fajn a najednou jste přemýšlela o tom, jestli přijít nebo nepřijít sem do studia. Asi nevím, co se tu bude řešit, co na mě připravil. Nic na vás nepřipravil. Vůbec nic na vás nepřipravil. Jestli jsme něco připravili, tak jsme připravili my. Tím myslím sebe a mé kolegy. Tak asi jsem se toho bála. Báto, v životě člověk prochází různými situacemi a myslím si, že strach o život, ať už sebe nebo svých nejbližších, je asi to nejbolestivější. Když člověk onemocní sám, tak ho to trápí, ale já si říkám, že pokud je člověk silný, tak začne bojovat a nějakým způsobem ty věci vstřebá. A podaří se to. Podaří se to. Pak je druhá věc, že člověk má kolem sebe někoho z nejbližších, kdo je nemocný a bojuje za něj a s ním a přeje si, aby se to zvrátilo, ale tam už toho nemůže až tak moc ovlivnit, protože záleží zase na tom člověku. A dostáváme se zase k tomu stejnému bodu, že člověk musí bojovat sám za sebe. A pak je třetí fáze, že záleží, jestli člověk má strach o někoho, kdo už je v pozdnějším věku a nemoci se stářím prostě souvisí. A nebo jestli je to úplně malý človíček, který je na tom světě krátce a nezaslouží si, aby si přinášel nějakým způsobem nemoci. Takže já teď malinko narážím na věc, která je
sice choulostivá, ale vy víte, že ji musím otevřít. Byť jsme na ní narazili my a vůbec nám to neřekl Rado. Vaše maminka je dlouhodobě nemocná. Ano. Dlouhodobě se léčí s rakovinou. Ono se říká, že ve dvou se to lépe táhne, já vím. A je to paradoxní situace, že když onemocní maminka, tak se o ní bojí dcera. A když onemocní dcera, bojí se o ní maminka. A když obě dvě sdílejí vlastně stejnou diagnózu, tak je to... Asi se navzájem podpoří. Stále sledujete dnešní příběh. Příběh Radoslava a Beáty. V závěru se dozvíte, jak to celé skončilo ve studiu nebezpečných vztahů. A když s námi zůstanete až do konce, dozvíte se také, jak to pokračovalo. Maminka se léčí dlouhodobě. Vím, že ty věci u ní vzali spát vlastně dvakrát, protože jednou, když onemocněla, přišla o jeden prs, pak se nemoc vrátila, přišla o to druhé. Pořád to má u ní různé výkyvy, což samozřejmě chápu. Maminka ale věří lékařům. Maminka absolvovala jako zařování, tak chemoterapie, všechny tady ty věci. Hodně jí to změnilo. To je pravda. Je z ní jiný člověk. Teď si narážíte na vlasy? Na to, že vypadá jinak fyziognomicky? Že jí to změnilo tělo? Nejsou to jenom vlasy, ale je pravda, že vlasy člověka hodně změní. Najednou je z toho člověka úplně někdo jiný. Ale jsou to jenom vlasy. Promiňte. Já vím, že vy si na svých zakládáte, ale jsou to jenom vlasy. Každý to asi bere jinak. Já vím, já to beru na lehkou váhu, protože je nemám, takže je to... Tak to prostě ale je. Pro mě jsou důležitý. Dobře, ale vidíte, že maminka se od toho tak nějak oprostila a bylo důležitý pro ní, aby bojovala a je tady, byť bojuje už několik let. A vy jste se uchýlila k úplně jiné partě lidí, kterou jste si našla na internetu. Tak já si myslím, že de facto polovina nemoci spočívá v hlavě. To bych řekl, bych řekl 90%. A způsob, jakým člověk se s nemocí chce vypořádat, jak se chce uzdravit, by mělo být asi na něm. To ano, to s váma naprosto souhlasím. Já jenom nerozumím té věci a vůbec na vás netlačím, abyste mi to vysvětlovala. Jenom prostě čistě takovou tou úvahou. Máte vedle sebe 11 let muže, který vás miluje, žijete spolu, jste spolu, nic jste nezměnili za ten svůj život, kromě toho, že po dvou letech společného chození jste spolu začali bydlet. A odpusťte mi, od té doby se nestalo vlastně vůbec nic. Vy jste se ani nevzali, vy jste ani nepočali děti, vy jste si ani nepostavili dům, vy jste si ani nekoupili svůj byt. Vy pořád v tom pronajatém bytě, tam, kde jste před těmi 9 lety začali bydlet, tak tam jste. Necháváme tomu volný průběh. Co nám život dá, tak to vezmem. A teď vám přinesl bohužel tu neblahou zkušenost. A vy trávíte vlastně strašnou spoustu času se svojí maminkou. Mm-hmm. A jeho víc než se svým partnerem. A já nerozumím právě té věci. Maminka je nemocná dlouho. A vy jste s ní ten čas sice trávila, ale ne tak intenzivně, jako teď za poslední, řekněme, 3/4 rok. Víte, kam mířím? Jakože, proč až teď? Je to tím, co potkalo vás, nebo? Asi ano. Vy spíte u maminky, vy domů jezdíte za Radem třeba jednou týdně? Asi v ní cítím větší podporu, tím, že si tím prošla. Mám pocit, že mi víc rozumí. A vy si myslíte, že Rado vám nerozumí, teda je to tak, chápu to dobře. Vím, že se snaží, ale tomuhle nemůže rozumět. Tím, že si tím neprožil, já bych to nikomu nepřála.
ale nemůžeš mi prostě rozumět. To se nedá říct, že nemůžu, ale ty jsi mi taky neřekla všechno, když jsi byla třeba, já nevím, po té operaci nebo to, tak si nechtěla, abych tam za tebou přišel, nebo abych třeba mluvil s doktorem, jak to s tebou vypadá, nebo když potom přišly výsledky, ty jsi mi vůbec neřekla. Jenom jsi mě řekla, že sice doktor ti doporučil chemoterapie, ale dál už si mě prostě neřekla, jako... Věcma vůbec nechci zatěžovat, tohle. Ale to není zatěžování. Ale to není zatěžování, vždyť já jsem tu pro tebe. Já vím. Vím a taky vím, že máš nemocnou mamču. Jako já to respektuju, to jako zase neber tak, že bych myslel jenom na tebe. Já to chápu, ale prostě tohle... To ti těžko popíšu a těžko u tebe můžu hledat tu útěchu. Jak je to s tou komunitou, když přijdete mezi tu, budu říkat, partu lidí? Navzájem si rozumíme. Cítíme tam spojení. Nevím, jak jinak bych to popsala. Prostě rozumíme si. Cítíme naši bolest. Takže ty spíš víc dáš na to, na rady nějakých tam těch, a to... nebo té party takhle. Nebude je zkazovat prostě na radu party, než prostě... Tak tam nejde o ty rady, tam jde o to, že prostě vím, že když něco řeknu, že mi budou rozumět a nebudou mi vymlouvat to, jak jsem se rozhodla já. A teď narážíte na tu medicínu, ano. Vlastně? Já jsem se prostě rozhodla jít tou přírodní cestou. Ale proto, že jste se tak rozhodla vy, nebo že vás ovlivnili ti ostatní? Vy nevěříte lékařům, jako, promiňte, že se ptám takhle, ale já byla jste v nemocnici, byla jste na operaci. Já nechci žádným způsobem lékaře nějak odsoudit, jsou samozřejmě šikovný, ale prostě já cítím větší pomoc v tom, co dělám. On je taky problém v tom, že kdyby si mě řekla přesně, co ti diagnostikovali, bych se dokázal i s těma doktorama poradit, že? To by bylo něco jiného, to by nějak pomohlo, kdybys to věděl. Pomohlo by. V čem? Tak když ti předepsal doktor chemoterapie nebo poradil, tak ne všechny jsou takový, že by ti vypadaly vlasy. Některý jsou i šetrný a kdybych věděl, co ti vlastně zjistili. Já prostě ale na ty chemoterapie chodit nechci. Já vím, že člověk... hodně čte na internetu a sleduje diskuze lidí, kteří si tím prošli a každý má jiné zkušenosti a ty zkušenosti v globále vlastně nejsou nic příjemného samozřejmě. Ale Beátko, jsou věci, které ten druhý nemusí ani chápat, ale je důležitý, že ho máte vedle sebe. Vemte si, vaše maminka s váma byla v kontaktu, když vy jste byla ještě zdravá a vlastně taky jste se jí snažila chápat. A taky vám sdělovala svoje pocity a taky jste s ní chodila do nemocnice. A já si myslím, že člověk, když se dozví tu diagnózu, tak samozřejmě se na jedné straně uzavře do sebe, ale pak se musí otevřít i těm ostatním, protože je to snažší. Je to snažší, než kdyby kolem vás chodili kolem jako po špičkách. Ale já teď co chci říct, a promiňte, že zacházím tak daleko, ale Rado říkal, že vlastně už před tou nemocí a vlastně následkem té diagnózy, vy spolu vlastně už nežijete ani muž jako žena, muž teda tak, že vlastně jste si takový jako odcizení, což chápu, ono to pramení jedno s druhým, ale on nemá žádné záchytné lano pro to, aby mohl jako partner vlastně zafungovat. Když vás požádal o ruku ten večer, když jste mu to sdělila, byly to slzy štěstí nebo naopak... lítost, zoufalství, trápení, všechno dohromady. Asi nevědomost. Nevědomost toho, co mám dělat. A teď promiňte, že budu protivnej, ale štvalo vás v koutku duše, že to přišlo až teď? Že to nepřišlo dřív? Myslím si, že to mohlo přijít dřív. Mhm. Ta situace teďkom... Nevím. Je to... Přišlo to opravdu v nevhodný okamžik. Bylo to takový, v
tu chvíli jsem nevěděla, jak reagovat. Zaskočilo vás to? Ano. Proč jste z nemocnice nejela domů za radem, ale jela jste za svojí maminkou? Potřeba jsem od ní to uklidnění. Jako souznění. Souznění dvou bolavých duší. My když jsme mluvili s Radem, tak vyprávěl o vaší kamarádce. Je to taková dlouholetá kamarádka, kterou máte. Mluvil taky o tom, jak jste vlastně chodila do práce a potom přestala chodit do práce. Ten život se mění hrozně radikálně. Proč třeba ani kamarádka není součástí vašeho současného života? Já svoji kamarádku navštivuju. Takže jste v kontaktu? Ano. A je to pořád dobrá kamarádka? V tom pravém slova smyslu. Jako je to pro vás osoba, které důvěřujete, tak to řeknu. Tak samozřejmě známe se už delší dobu. A bavíme se o Sandře pořád? Ano. Já mám totiž jednu takovou věc, která s tím úplně nekoresponduje, to, co jste mi řekla, protože my jsme Sandru chtěli pozvat sem do studia, abyste tady měla další zpřízněnou duši, oporu, protože logicky maminku jsme sem nechtěli tahat, to říkám na rovinu. A Sandra se nám omluvila. A napsala. Já to s dovolením přečtu. Dobrý den. Děkuju za pozvání, ale bude to asi k ničemu. Já se s Beou už nebavím. Měla jsem dojem, že se mnou kamarádí jen proto, že můj táta úspěšně bojoval s rakovinou prostaty a chodila ke mně jen, když byl táta doma. Pořád z něj tahala rozumy a pocity, vždycky z toho byl hrozně utahaný. Když jsem jí začala zvát někam, kde táta nebyl, vždycky se na mě vykašlala. Pořád řeší jenom svou mámu, která je bohužel dlouhodobě nemocná. Chtěla by být maminčina holčička, pořád ta malá, ale to se jí nedaří. Ještě to pokračuje, ale já jsem to schválně teď zastavil. Mrzí mě, že to takhle vidí. Ale proč jste říkala, že se vídáte, když se vlastně nevídáte? A já k tomu řeknu teďka to B. Vy jste se neviděli už přes 2 roky. Proč vás tenkrát zajímal její tatínek a jeho rakovina? To bylo v souvislosti s maminkou? Ano, chtěla jsem vědět, jak na tom je, jak postupuje léčba, jak se cítí. Ale to vám přece mohlo stačit, to, co vám Sandra... Chtěla jsem to vědět od něj. Načerpat jeho pocity? Cítit tam tu energii. A co vám to dalo? Přiblížila jsem se víc k mamince. Víc jsem jí asi pochopila. Začala vám víc chybět? Ano. Pokračuje to. Nechci se rouhat, ani být zlá, nebo si kazit karmu, ale podle mě Bea vůbec nemocná není. Udělala by cokoliv, aby si jí máma dostatečně všimla. Já nevím, no. V nejhorším budu za m***u, tak aspoň neříkejte moje příjmení veřejně. Hodně zdaru, Sandra. To příjmení si ponechám sobě. Co je na tom pravdy, co napsala Sandra? Já nevím, mě přijde hrozný tohle slovo člověku říct. No já nevím, ale když tam píše, že když tě třeba někam pozvala, což je vlastně tak jako taková forma toho, aby si se odreagovala od té nemoci a ty jenom vlastně, když Sandra měla tátu doma, tak si schánila informace. Neměla jsem čas, nesešli jsme se. To se mi přestává líbit, tohle. Nevím, co ti na to mám říct. Pravdu. Tak co řeknete mě, když vám položím jednu otázku a promiňte, že se vžiju do Sandry, která se nechce rouhat. Proč nechcete nastoupit chemoterapii?
Nechci se změnit. Proč Rado nemohl do nemocnice, když jste tam byla? Aby mě neviděl v takovém stavu. Ale ty víš, že to jo. Že mě by to nevadilo. To nemůžeš vědět, jak by to dopadlo v budoucnu. Tady nejde jak o to by tě to ovlivnilo. Tak byl bych s tebou pořád. Tady nejde o to, jako jak by si vypadala nebo to. Bebo, proč vaše maminka neví, že jste nemocná? Nechtěla jsem jí tím zatěžovat. A proč vaše maminka neví, že jste byla v nemocnici? Byla jsi vůbec v té nemocnici? Ano. A když jsem se tě potom ptal, jako co ti zjistili doktoři nebo tohleto, tak jenom, že jsi měla nádor, to bylo všechno. Jak říkám, to nemá cenu ti takovýhle věci říkat. A co proč? By to změnilo? Změnilo by to hodně. Můžu vám položit jednu otázku, která s tím vůbec nesouvisí? Tedy zdánlivě? Ano. Milujete Rada? Víš moc dobře, že už to další dobu není dobrý. No vím, že, ale furt říkáš, že to je kvůli tvojí mámě. A kvůli všemu. Nerozumíme si. Já jsem to zkoušela nějakým způsobem zachránit. Ale prostě už k tobě nic necítím. Chtěla jsem ti to říct nějak opatrně, ale ty nás vytáhneš sem. Protože já už si nevím rady, co s tebou. No, nevím, tohle byla prostě asi poslední kapka, já prostě tě nemiluju. Tak to je hezký. To nevím, jestli to je hezký. Víte, já třeba... Tak to se mě překvapilo. A tak to čekali. Nám to neklapalo. No neklapalo nám to, protože... Ty jsi odmítala vlastně to, že jsem se ti snažil pomoct. To už nám neklape další dobu. No, ale já jsem to přisuzoval k tomu, že ti je prostě blbě. Tak myslím si, že 11 let i blbě není. No 11 let ne. Víte, Rado, když jste napsal ten svůj první mail, tak... šlo hodně o Beu, o zdraví a tak dál. Ten druhý už vlastně byl zvláštní v tom, že spousty věcí vlastně vůbec nevíte a jste si nespomněla, někdy jste byli naposledy v kině a kdy jste byli v divadle na koncertě za známýma. Jste vlastně ani nevěděl pořádně o Sandře, vidíte, že ani nevíte, že se přes 2 roky vůbec neviděli a nám k tomu stačilo jenom pár písmenek na sociálních sítích. To se nezlobte, ale Beo, vy víte, že vím pravdu, že jo? Víte, nemocný člověk se chová úplně jinak, mluví úplně jinak. Člověk, který má zkušenosti, které někde pozbíral na internetu, u přátel, u známých, u své vlastní maminky. Ta malá holčička, kdyby byla nemocná, tak by se mamince vyplakala na rameni. A ono je to jinak, vy se o mámu bojíte a prostě jste hledala jenom, jak k ní najít tu logickou cestu, abyste mohli být zase spolu, je to tak? Asi se chtěla vrátit ten čas prostě. A vlastně nepřímo jsi mě takhle hodila přes palubu. Víte, co pro mě bylo zásadní? Vaše maminka je hrozně statečná paní. Ona nám řekla, že u ní už vlastně 3/4 roku bydlíte. Proto se k Radovi vracíte jednou za týden. A říkáte, že se staráte o mámu. Jste vlastně Rada opustila tím, že jste si vymyslela svoji diagnózu. Já se chci přiblížit svý mámě. A nechcete být s Radem? Mm-mm. A není jednodušší říct, já už tě prostě nemiluju a jdu od tebe pryč? To by možná bylo lepší. Já tě nechtěla ublížit. Protože je bambula. Protože by to nepřežil.
přežil bych to. I když by to nebylo příjemný, ale kdyby mi to řekla přímo, tak bych aspoň věděl, na čem jsem, že jo, ale tady... Tak teď už to víte. Teďko už to vím, no. A vidíte, že to nesete poměrně statečně. Já bych řekl až laxně. No to nevíte, co se děje ve mně. Já vám to věřím a věřím, že to ještě všechno přijde, ale přesto všechno si myslím, že svoji lásku už jste přežili. Je to tak. Hodně štěstí do budoucna. Budete to potřebovat. Díky. Pozdravujte hlavně maminku. Příště si nevymýšlejte takové věci, které můžou opravdu tou karmou přijít zase. A je tu finále toho dnešního Jak to dopadlo. Vydržte ještě okamžik a setkáte se znovu s Beátou. No a jsme opět ve finále. Tak v finále tentokrát s Beátou. Beátkou, Beou. Jaký to je přijít znovu? Asi lehčí. Je to lehčí? Je to přesto všechno, že z vás padla ta vaše šílená lež, ten výmysl? Je to pryč. Beo, na sociálních sítích vám lidé dali co proto, že se rouháte vůči vlastnímu životu. To by člověk dělat prostě neměl. To je první věc. Na druhé straně já chápu, že nějakým způsobem jste v sobě měla zaneseno to, že chcete tak nějak jako, aby vaše maminka si vás víc všímala. Podařilo se to aspoň? Spíš to jsou stejný. Zvykla jsem si na to. A berete to tak, jak to je? Beru to tak, jak to je a jsem ráda, že s ní můžu trávit aspoň nějaký čas. To je hezký. Takhle by to člověk měl vlastně vstřebávat, protože v určitý fázi života už nikoho nepředěláte a něco si vynutit asi ani pořádně nejde. Navíc já mám furt pocit, že to je jenom taková nějaká vaše vnitřní záležitost, že máte pocit, že si vás maminka moc nevšímá. To nemůžu soudit. Já vím. No ale zajímá nás všechny, co Rado. Rozešli jsme se. Nemělo to už budoucnost, to bylo jasný. Po tom všem, co se mezi náma stalo. Takže doufám, že je šťastný tam, kde je teďkom. A vy jste šťastná? Já jsem šťastná. Fakt? Takový ten impuls, který vlastně dal spát tomu vašemu vnitřnímu já, byl ten e-mail, který jsem četl od vaší kamarádky, od Sandry. Přesně tak. Ale řekněte mi, jaký to pro vás bylo, když jsem ho četl. Něco se ve mně zlomilo. Uvědomila jsem si, že to bylo přes čáru, že jsem to přehnala. A pokusila jsem se svoji kamarádku kontaktovat. Fakt? Mhm. Jako, že jste jí zavolala? Ano. A ona vám zvedla telefon? No, bylo to překvapivý, ale zvedla, ano. Fakt? Domluvili jsme se dokonce, že půjdeme na kafe. Akorát, bohužel, v dnešní době... Rozumím, že nechcete říct, na kafe se jít nedá, ale tak do kelímku a pochodovat, takže z kafe se šlo. Pozvala mě k sobě domů. A vy jste šla? Ano. Vy mi chcete říct, že se Sandrou komunikujete zase? Mhm. Takže jste si to všechno vysvětlili? Sešli jsme se u ní doma, popovídali jsme si a přijala moji omluvu. Tak to je hezký zase na druhé straně. Víte, já si myslím, že to nemyslela ani nějak zle, ale jenom chtěla upozornit vlastně na to, jak jste fungovala, jak jste žila, co vlastně její táta ve vztahu k vám, vy ve vztahu k tatínkovi. A propo, co Sandřin tatínek, jak je na tom? Ten bohužel zemřel. Tak to mě mrzí, to mě mrzí. Jsou bohužel věci, které my neovlivníme. Já vím, že vám to je líto, samozřejmě je to asi taky líto, což je pochopitelné, a, nebo to slovo asi tam vůbec nepatří, které jsem řekl, je to člověku líto. V mnohem jste si z něho vzala příklad. Přebrala jste spousty informací, které by člověk ani vědět nepotřeboval. Na druhé straně je vidět, že všechno zlé je pro něco dobré. Jestli se ty vaše vztahy se Sandrou vrátily do těch přátelských kolejí, je to jedině dobře. Jestliže si člověk po odvysílání nebezpečných vztahů uvědomil, že některé věci udělal přes čáru, je to zase dobře. A jestliže jste přišla dneska do toho finále, jak to dopadlo, tak toho si moc vážím, protože můžete za sebou udělat takovou tu pomyslnou čáru, tečku a pokládat to za uzavřené a vytyčení té nové cesty. Přesně tak. Já vám byl
přeju, ať ta cesta je šťastná. Ať co možná nejvíce času prožijete s maminkou a samozřejmě ať se Sandrou to přátelství trvá. Děkuju. Přátelé, s vámi se rozloučím. Vy se mějte pro dnešek moc hezky a opatrujte se.